Jedné noci v Praze mladá dívenka jde spát. Ten dement upír Dex ze své Prahy vylézal a šeptá: co je ty pičo? A? Byla půlnoc, vyskočím na tebe. Tak ber nohy na ramena. Ne. Zakousnu tě, vysaju tě. Protože seš kus přes den s tým a nechci sex, ale o půlnoci to jsem upír dek. Moment. What is that? What the fuck is that? Měla být doma zhasnout a jít spát. Upí, no tak to musím prchat. No tak to musíš prchat. Celou noc budem drsat. Zakousnu tě, vysaju tě, protože se spus.